Dobrý den, vážení diváci. Naše město si připomene velice významné výročí 800 let od první písemné zmínky. Naše televize bude přitom. Tato znělka vám bude přinášet pořady, ve kterých najdete informace, rozhovory, ale také přání osobností k tomuto významnému výročí. Jako první vám přinášíme informaci o vydání pamětních medailí k tomuto významnému výročí. Pamětní medaile o průměru 40 mm budou raženy v omezeném počtu 350 kusů. Očekává se, že vzhledem k jejich pozdější numismatické hodnotě budou brzy po vydání na trh rozprodány. Stříbrné medaile dodá spolek Numismatika Příbram a jejich prodejní cena je stanovena na 1780 Kč za kus. Autorem výtvarného návrhu je Jan Chvalník, člen a jednatel spolku Numismatiku. Vyraženo bude 350 kusů stříbrných medailí, z čehož 50 obdrží významné osobnosti města, které budou oceněny u příležitosti 800. výročí. Nominace jednotlivců ze všech oblastí lidského konání budou radě města, respektive zastupitelstvu města navrhovat příslušné komise.